Jo. Čus. Ahoj všichni. Vítám vás u dnešního večerního unboxingu kolektorky Assassin's Creedu Unity. Já bych to nazval možná klidně asi pátým dílem, protože to vychází vlastně hnedka po Black Flagu, nebo jako po roce. A tohle to je Notre Dame Edition, která v Čechách je jako velice extrémně limitovaná. Myslím, že je tady jako jestli pár stovek kusů, tak to bude zázrak. A tato kolektorka je zajímavá jako několika věcma. Za prvé je to asi úplně nejtěžší kolektorka od Dub Zaklínače dvojky, ve kterém tuším, že byla figurka Garetta a ještě potom nějaký další jako kusy. Tak tato kolektorka je teda, kromě toho, že je jako ohromná, tak je neskutečně těžká. Má to zhruba jako 3 kg, abych se klidně nebál. Celý ten cover jakoby je laděný podle mě do francouzské revoluce, nebo jako aspoň teda evidentně vypadá, že ta hra bude se odehrávat ve Francii, vzhledem tomu, že to je jako Notre Dame. Nebo respektive přímo v Paříži. A ten cover, jako celá ta kolektorka je lokalizovaná, což tak jako nevypadá vůbec špatně. No a docela by mě jako zajímalo samotného, co je vevnitř, protože já jsem jako při tom objednávání tak nějak jako řekl, dejte mi tu největší kolektorku, neřešil jsem to. Takže moje drahá sestra VRC mi prostě přinesla tu největší kolektorku, nebo spíš mi řekla, ať si pro ní dojdu. No a koukneme se, co tam je, kromě hry. Tak. Tohle to je jediné, co jsem přišel, že teda i ten papír, který tam je, tak se sundává jako hrozně špatně. Ale jako fakt hrozně špatně. OK. Minimální konfigurace, no, to bude taky ještě zajímavý. Jsem dostal tady hodně. Tak a ta krabice je strašně zajímavá tím, že ona je rozdělená jako do 3 částí. Takže vypadá to, že by se to mohlo otevírat asi odsaď. Asi přímo jakoby z toho Creed loga. Tak ho zkusíme. Počkej, tady ještě něco pod tím. Jo. Jo, jasně, tady je šuplík za hrou přímo. Ah, ne, to jsem nechtěl vyndat. Takže tady je přímo šuplík se hrou. Wow, a něco asi ještě navíc. Tak se můžeme rovnou podívat, co tam je. Doufám, že tam nebudou vidět ty klíče. No. Není určitě před prvý. Tak. Jasně. Tak tady koukám žádný klíče nejsou, takže tady koukám Season Pass. Jasně Season Pass na DLCčka, že jo? Pak je tady přímo samotná hra nečekaně. Počkej, kolik tam je těch DVDček? 5. Tam je 5 DVDček? Jo. A pak jsou tady koukám nějaký DLCčka, který vám už teda ukazovat jako nebudu s dovolením. Klíč. Tam je 5 DVDček? Tak ono je pravda, že na té optice, co já tady mám, tak já to budu samozřejmě stahovat, protože to je rychlejší než ta instalace z toho disku, jako jo. Ty jo, ale teda, OK, to nebudu ani vyndávat. I když možná, že by mě zajímalo se podívat na ty arty, jestli si Ubisoft s tím dal práci, nebo jestli to všude stejný. Ne, všechny jsou stejný samozřejmě. No tak to mi připomíná časy jako instalace velkých her, jako kdysi dávno z CDček, ty jo. Final Fantasy 8 jako 5 CDček, nebo kolik jich bylo. Wow, tak to byla taky akce. No. Tak to je teda samotná hra. Tak a pak je tady koukám nějaký artbook. Asi artbook. No, ty kolektorky vypadají vždycky jako úplně skvěle. To by se možná mohlo vypadat docela dobře i v knihovně, protože to je, má to i na hřbetě napsáno. Tak se podíváme dovnitř. Tak nečekáme teda ten fanart, teda fanart, ten booklet jako je anglický, že jo. Time Anomalies, no a vypadá to, že to jsou prostě výjevy ze hry. Takže respektive jsou to potenciální spoilery, i když jako asi víme, jak dopadla francouzská revoluce, že jo. Takže těžko říct, jako kam to půjde. Crackers.
No a vypadá to, že tam má ještě něco. Wow. Tady je... Annelie de la Chère, Plus de Saturi Vesai. Vesai teda, jo. Jo, není to zalepený. Ale má to asasínskou pečeť. A to vypadá na postkarty. Jo, pohledy. Tady je přímo Notre Dame. A tohle to je... Tohle to nemůžu poznat. Ne, takhle to fakt nemůžu poznat, to nevím, co je. Co tady máme dál? Soundtrack, nečekaně. Ten zase bude, doufám, stejně skvělý, jako už je ostatní, jo. Už jsem jako hodně dlouho neslyšel špatnou hudbu z Assassinu. Tak a tohle to je... Návod k figurce, jestli to chápu správně. To by se člověče možná hodilo u té kolektorky, co tady mám, toho Dark Soulsu, protože tu jednu z nich jako nejsem schopný vůbec složit, ještě tu figurku do dneška. Tak, složíme tady tenhle ten spodek. Ne, ne, ne. Vždycky postupně. Tak, podíváme se, co je přímo v té bedně. Jako takový. Já teda počekávám nějakou figurku, jako předpokládám, že to bude zase to samý. Jo, koukám, že už to je rozlepený. Takže se to asi odevírá fakt jakoby tím směrem. Jo, je to tak. Tak, wow, ta figura je docela jako velká. Ty, ale docela hodně veliká. Wow, ale jako fakt hodně. No. Teďko jak ji nějak jako decentně vyndat. Já ji teda s dovolením nechám v tom plastu, protože bych si ji pak rád jako složil, takže ji nechám takhle na ukázku. A jinak v té bedně jako nezdá se, že by tam bylo ještě něco dalšího, protože to vychází úplně přesně na tu velikost, takže je tam akorát záštitý jako nějak, jo jasně, prostě výplně. Výplň těch bedny jako takový. No, takže overall jako kolektorka docela jako hodně pěkná, je tam toho samozřejmě dost. Ty figurky jako zase budou mít nějakou asi vyšší cenu. Zaslech jsem, že jsou nějaký další verze. Měla by být ještě jakoby samostatná figurka od nějaký hlavní, ne hrdinky, ale nějaký pomocnice toho hlavního charakteru. Ale jako vzhledem k tomu, že vůbec nemám tušení, jako jaký je příběh tohohle Assassin's Creedu, vzhledem k tomu, že Assassin's Creed podle mě skončil ze třetím dílem, jako příběhově kompletně, tak jsem na to docela vydavý. Takže asi tak. Ještě bych maximálně mohl jako zmínit, že tak, že tuhleto kolektorku asi, pokud jste si ji jako nepředobjednali, tak ji už ji asi neseženete. Myslím, že nějaká maloobchodka je kolem 3000 a podle mě ta cena půjde jako jenom nahoru. Takže je to otázka. Takže to dneska všechno z mýho unboxingu Assassin's Creed Unity, kolektorky a těším se s váma na další. Díky.